Vidíte u nového videa. Dnes si spolu otevřeme novinku od Sportzu a to hokej Tip Sport ELH 2021-2022 Blaster Box. A je to teda série 2. E, takže od Sportzu čekali jsme vlastně na tady ten boxík nějakou chvilku. Původně vyšla série 1, vlastně z tady té české extra ligy, teďka tady máme série 2. A já jsem nakupoval tři boxy, takže Blaster Box a Exclusive Box a ještě jsem měl premium box, ale bohužel zásilkovna mě dodala tady ten box, ten premium, dost promáčklej, nechtěl jsem to otevírat, nechtěl jsem to pokoušet, takže jsem napsal na sportzu, kteří mě vyšli vstříct, e, domluvám teďka s nimi reklamaci, že by mě box měli vyměnit, takže jak mě dojde, tak to asi taky otevřem postupně, ona tady tenhle ten box je lehce takhle jako promáčky, ale ten ještě docela v pohodě, ten premium zizor byl úplně totálně proražený, nevím co dělali, ale jsem docela velký čtenář, objednával jsem si ještě nějaké knížky na zásilkovnu a taky dorazilo to totálně zničený, prostě musel jsem vrátit všechny knížky, všechny byly naražený z ohlí, prostě katastrofa. Říkám, nevím, co tady kdo ze zásilky dělá, prostě dopravce nějaký blázen asi. Takže jdeme k tady tomhle k tomu boxíku. Dostal jsem ještě tady tohohle průvodce, jak oni vlastně vždycky dávají tady vlastně sportzu, tak tady máme k sérii dvě. díval jsem se, jsou tady z nějaký ty pucle, který vlastně můžete sbírat, posílat a pak můžete vlastně dostat nějakou kartičku speciální, různé představení kolekce, viděl jsem nějaký rozhovory, že tady byly, a tak dále, a tak dále. Pak checklisty, to myslím, že je docela zajímavý, že můžete si vlastně zakřížkovávat nebo odfajkovávat prostě, co máte, co nemáte, co vám chybí. A co nás asi zajímá nejvíc, tak pak tady máme ještě plnění boxů, takže máme klasický retail box, který budete mít v trafikách a podobných. Ten jsem ani nekupoval, protože mě to nepřijde až tak zajímavý tam je nějaká menší šance na nějaký ty jerziny a tak musí být na ku čtyřem boxům nebo nějak tak. A pak tady máme Blaster Box, který si teda dnes otevřem, budeme tady mít nějaký teda základní set plus paralelky Blue, Red, Gold s různýma limitama, pak máme Ruky Premiers, opět nějaký limitovaný podpis podepsaný můžou být, pak inserty, netcam, around the world, true loyalty, pro nějaký jerziny, tedy kusy dresu, spectacle memorabilia, star, Night Booklet, takže nějaký buklety, to jsou tuky ty knížečky, které můžete otáčet a nějaký další. Pak samozřejmě ještě Premium Box, Exclusive Box, k tomu se dostaneme v následujících videích, chtěl bych otevřít všechny tři a jinak tady máte teda nějaký cenový rozhání, jak se co prodává, ještě tady máme nějaký tu album a tak dále, pak nějakou ještě aplikaci, že jo, sponsor a tak dále, fotbal, podsta legendám a to je víceméně vše. Takže pěkná knížečka od Sportzu a Exkluziv box teda dáme bokem, ten si necháme asi možná nakonec, uvidíme, kde ten premium přijde a začneme teda blaster boxem, kde nás bude čekat 6 balíčků po 8 kartách. Takže máme tady i šanci na nějaký kartičky s kouskem dresu nebo podpisem, mělo by to být v nějakém limitu, tak pojďme na to, uvidíme, co tam bude. Tak, pojďme na to. Tady máme náš balíček, opět takový čistý bílý design. Vepředu David Krejčí, který už opouští do Boston Bruins, takže Olomouc může být trošičku možná smutná, ale Davidovi to určitě přeju. Šanci na Stanley prostě mají. Tak, pojďme na to. Tak, první balíček. To je pravštěr, máme tady ten pucl, Pucle. Takže vyzbírej všechny dvě dílku a získej kartičku s podpisem hvězdy. Takže tady máme první díleček. Marek Schwarz, David Ostřížek, Jan Strejček a Line, starting lineup, a to je Tomáš Filipy. Tady máme první inzertek, pracuje pěkně. A tady máme vlastně tu sestavu, takže Tomáš Filipy, starting lineup, Praž to bude center. Pak tady máme Tomáše Plekance, opět starting lineup, takže center Kladna, Tomáš Plekanec, pak Around the World Alex Lintuniemi, takže tady z Finska, taková trošičku foilová kartička, Rainbow. Dál pak máme brankáře a to je Netcam Daniel Dolejš, takže nějaký brankářský inzerty. Takže Netcam jako kamera v brance, a pak tady ještě máme David Krejčího na True Loyalty Olomouc. Tak to je pěkná kartička v pozadí Olomouc, pěkně foilová. David Krejčí, tak to myslím super. Tak, pokročím naším malíčkem. Tak a tady máme Radek Jiřábek, David Štych, David Kofroň a opět starting lineup Ondřej Mikliš. Tu mám tady nějakou červenou, to si bude vždycky v nějaké barvičce, obránce. Dál pak máme další starting lineup, a to je Richard Nedomlel, takže Richard. A pak tady máme jednu z těch ruky premiér, a to je Václav Adamec, a to pravděpodobně nelimitovaná, takže Václav Adamec. Pak další Around the World, a to je uh, Valentin Clero, tak to bude Frantík, takže z Francie. Tak máme další netkem a to je Denis Godla z Litvínova a to byla poslední kartička. Tak, kruším dalším líčkem. Viktor Lang, Tomáš Vincour, David Dvořáček a starting lineup Jiří Ondrušek za Olomouc, takže další starting lineup. Těch tady bude asi hodně vždycky. Richard Jarůšek starting lineup. A Daniel Herčík, ruký premiér. Takže další nováček. Herčík. Dále pak Around the World. A tu máme Patrik Hrehorčák ze Slovenska. A finální kartička to bude ta Blue Paralka Jan Zahradníček. A to by měla být limitovaná. A je to limit. Uh, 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 o 86 z 99. Takže Jan Zahradníček na tady limitu z 99. Blue. Tak jdeme další balíček. A tady máme Sebastian Malát, Branislav Konrád, Matuš Sukel a starting line-up Tomáš Rachůnek. Takový černý, to moc pěkně na té černé. A pak máme starting line-up Milan Gulaš, to je taková zlatá, nebo spíš žlutá. A Around the World další zahraniční hráč Ludwig Blomstrand. A to je ze Švédska. Tak tady máme Ludviga. Pak máme golmana Netkem Petr Kváča. A v finální kartičku máme opět True Loyalty a to je Franšek Lukáš. Takže tady máme Litvínov na pozadí. Takže František Lukáš. Tak, poslední dva balíčky. A máme tu Jakub Stehlík, Miroslav Holec, Filip Suchý a starting lineup Peter Čerešňák. Pak tady mám další starting lineup a to je Martin Ševc. Další nováček, Patrik Fajmon, ruký premiér. Patrik Fajmon, Kometa Brno. Around the world ze Slovenska Mario Lunter. Takže Mario. A finální kartička máme přepsanou a to je David Griger. Around the world ze Slovenska za Liberec, Takže David Griger ze Slovenska, Podepisaná kartička. Takže hard sign přímo na kartu, to je super. Takže David Griger. Tak Davida si dáme do slívy. Takže David, naše podpisovka. Tak a poslední balíček, tak vidíme, zda tam ještě něco bude. A poslední balíčko máme Jakub Ferenc, Jiří Karafiát, Jan Šír a starting lineup Marek Dialoga, to vypadá, že budou vždycky dvě na balíček. A ještě na starting lineup Jan Hruška. Pak tady máme nováčka David Stahl, ruký premiér Skladna. Kladna. Takže David Stahl, Nováček. A pak máme ještě Around the World uh, Rastislav Day ze Slovenska. A finální karta je Paralelka Modrá Adam Raška. To bude opět limitovaná. 47 z 99. Takže Adam Raška. A tady to máte. To byl Blasterbox Tipsport ELH 2021 22 od Sportsů Série 2 co mě přišlo to je docela zajímavý, že v tomhle boxu bylo víc inzertních kartiček, jak řadovek. To proti jako Americe je takový trošku nezvyk, ale jako samozřejmě záleží, jak sportu to prostě bude dělat, ale jako je to trošku zvláštní, fakt jako jednou tak víc inzertních kartiček. A co mi tady teda měli? Hromada tady těch starting line-up, takže Tomáš Plekanec, Tomáš Filippi, Nedomlel, Mikliš, Ondrušek, Jarůšek, Rachůnek, Guláš, Šepc, Čerešňák, Hruška, Dialoga, pak jsme měli tady ty Around the World, teda ze zahraničí, Luntiniemi, Claro, Horeščák, Blomstrand, Lunter, Day, pak jsme tady měli několik nováčků a to je Adamec, Herčík, Faimon, Stáhl, pak jsme měli tady ty brankářský inzerty Netkem, Daniel Dolejš a Denis Godla, a pak jsme tady měli True Loyalty, David Krejčí a Franček Lukáš. No a nakonec dvě paralelky, ještě Jan Zahradníček, limitovaný z 99, pak ještě Adam Raška, limitovaný z 99 a nakonec naše podpisovka David Griger, takže harcáň podpis přímo na kartičku. Takže to by bylo pro dnešek vše, doufám, že se vám video líbilo. Dejte mi vidět, co říkáte na Tipsport Sport LH Serie 2. Jak říkám, v dalších dnech budeme určitě rozbalovat ještě Exclusive Box a Premiere Box, takže se máte určitě na co ještě těšit. A musím říct, že to nebylo vůbec špatný, jako na Blaster Box, jako hromada insertů, podpisovka, prostě super. Takže uvidíme se zase příště, mějte se tím krásně, ciao!